Vítejte u další epizody Skyrimu. V dnešní epizodě bychom se měli podívat na Univerzitu Bardů, další frakci. Vlastně se nám už podařilo úspěšně dokončit 4 z nich. Zloděje, Temné bratrstvo, Univerzitu mágů a družníky. Ačkoliv pravdou je, že na Univerzitu a k družníkům se budeme ještě tu a tam vracet, protože tam pořád jsou nějaký vedlejšáky. Ale teď se můžeme především přesunout na hlavní questy na další frakci. Takže nás čeká Univerzita Bardů ze Samoty. Hodně lidí tuhletu univerzitu vlastně ani nepovažuje za frakci, já si jim na jednu stranu nedivím, protože těch úkolů tam je opravdu velice málo. Vlastně jenom jeden jediný hlavní a i ty benefity, ty odměny za to nejsou nějak jako extra významný, jako třeba u jiných frakcí. Ale já si myslím, že se to dá považovat prostě za nějakou tu guildu, skupinu, frakci, říkejte tomu, jak chcete, ke který je možný se připojit a získat za to různé odměny a taky samozřejmě různé úkoly. Hey, wanna play tag? Takže pojďme na univerzitu. Tohle je náš dům. Parádní, ale univerzita je daleko větší a vyšší, takže pojďme tam. Dean Inga says a bard can never have enough practice. So, would you like a tune? Thanks for taking time. Myslím, že o žádnou v tuhle chvíli nestojím. Pojďme radši dovnitř. Welcome to the Bard's College. I'm the headmaster here. How may I help you? Ryszard? Nevím, není to ten kočičák, co prodávám s karavanou? Ne, to se asi všechno spletu. Always a pleasure to meet a prospective bard. You should be aware that many apply, but we accept very few people. When possible, we ask applicants to perform tasks the college needs completed. In this case, I do have a task befitting an aspiring bard. No, jen do toho. Elisif has forbidden the burning of King Olaf, a festival put on by the Bard's College. We need to change her mind. To convince her, I want to read King Olaf's verse, a part of the poetic Edda, the living history of Skyrim. Unfortunately, the verse was lost long ago. No, čirou náhodou mám pocit, že verše krále Olafa už máme, že jsme je našli. Yes, according to Giraud, our history's keeper, the portion of the Edda dealing with King Olaf might still exist in the dead man's respite. I need you to retrieve the poem. No, dobrá, tak jo, my na tom budeme průběžně pracovat. Not much, to be honest. Their return was a shock to us all. Gerard Germain has some tomes about them in the library, if you're interested. Knížky o dracích, to by mohlo být dobrý. Not much. But as a bard, I find the whole affair depressing. There are no heroes in this war, no winners to be had, and no real conclusion. If you want something a bard can dig into, look to the dragons. A thousand years from now, Skyrim will have changed rulers dozens of times. But the return of the dragons, that story is once in an era. No, zatím mu ty verše dávat nebudeme. Nejprve bych se rád prošel tady po univerzitě a poznal nový lidi a tak dále. A taky to vypadá, že si můžeme odsaď něco vzít. Teda, co říkám, čím jsme si to zasloužili. Jestli to třeba nesouvisí s tím, že jsme místní Zeman. Hello, yes. I'm the Dean of History and Scribe work when I can find some quiet time. By měla mít spisy o dracích, to mě zajímá. My position, Dean of History, actually covers a wide range of subjects. I teach poetry, writing, history, and the finer points of court life. Taky tady máme něčí buben. At last. I have searched for this drum for 20 years. The college treasury is a bit thin right now. But I can show you some tricks I learned from my days with Bard. Teda. To je parádní odměna. A díky tomu jsme vytáhli oboruční boj na stovku. No super.
toho mám radost, opravdu velkou. Pěkná ložnice, co pak tady má? Hele, 20 zlatých, no to beru. Bábovky, spoustu fejra, jablek. Ale tu si brát nebudu. Nějaká kniha, ale tu už známe. Jo, knih tady bude určitě spousta. Věřím tomu, že i spousta těch, který jsme ještě nečetli. Malej pytel, ale to nevadí. Dřevěný meč? No tak to teda, s tím bych asi díru do světa nebo do medvěda neudělal. Tady jsou dokonce elixíry, když žádná sláva, nic velkého, ale to nevadí. Vypadá to, že místní univerzita je celkem bohatá. Co zač? Jo, to byla ta, co zpívala na té svatbě. No, to byla událost, co? His late lordship was quite the admirer. Buben. A tady jsou nějaký knížky. Ale tyhle ty už známe. Tak, jedeme dál. Další pokoj. I am dean of loot at the Bard's College and no, I don't give private lessons. Šestiprstá. To je jako fakt. What? You did? Oh, sweet divine, you did. There is no way I can pay you what this loot is worth. But I can teach you a few tricks I've learned over the years. Bomba, tak tohle se teda opravdu vyplatí, tyhle ty questy. A, paráda. No a taky jsme povýšili na nový level, takže by to chtělo se vylepšit. Vytáhnu si třeba výdrž. No, jako zatím ta situace je opravdu výborná. Iluze, jenom 4 úrovně na 100, paráda prostě. Vyvolávání tam to bude trošku jako pomalejší, ničení taky, ale jako věřím tomu, že to na 100 dokážeme v budoucnu vytáhnout. Proměny, tam to půjde pomocí telekineze, žádný velký problém. Tady to průběžně vylepšuju, to očarování. No, těžkou zbroj už máme na max. Krytí, tam se to pomalu teďka daří s tím štítem trošičku jako vytáhnout. Obouruční boj na max, jednoruční boj, teda lukostřelba tam ještě ne, ale to nevadí. Lehká zbroj taky, ale jinak prostě paráda. Chtělo by to udělat nějaký nájezd na obyvatele, možná přímo tady v samotě. Nějaký kapsářský nájezd, že bychom prostě vtrhli do ulic a kradli, dokud bych to nevytáhnul na tu 100. Myslím si, že to je asi jediný způsob, jak to kapsářství vytáhnout na max. Přesvědčování je na tom taky výborně, ale tam to půjde pomalu, protože prodej věcí to trvá strašně dlouho. Ale alchymie se pomalu zvedá, tam už máme skoro 80. To je fajn, to jsem rád, protože alchymie se povyšuje dost těžko. No. Takže zkrátka, když to vezmu kolem a kolem, tak bych řekl, že jsme na tom velice dobře. Jsou tu nějaký zajímavý věcičky. Zesílání kouzel všech škol je naprosto nehlučné. To by bylo dobré. Ale potřebuji si zároveň vylepšit ty předchozí 2. No, máme hodně těch talentů, takže by to šlo, ale zase si říkám... A tak dobře. Dobře. Hodíme to tam. A co mi tohle? Iluze učikujou na nemrtví, dádry a golemy. Jo, to ne. Do toho už nejdu. Co krytí? Jaký jsou tady možnosti vylepšení? Mocný úder se štítem.
Větší poškození při úderu, šance na odzbrojení a tak dále. Zpomalení času během krytí, no to ne. Šípy, co zasáhnou štít, žádný zranění, a to není zase tak dobrý. To spíš ten silnější úder štítem, do toho bych šel. To není zase taková výhoda. Energie máme spousty. Tak, asi to prozatím nechám tak, jak to je. Tenhle lektvar už nemůžu, ten je moc velký. Lady Atia says my voice is second only to hers, but she's selling me short. Ten taky ne. A pak je tu strašná spousta knih. Ale mám pocit, že tyhle všechny jsme už četli. Asi není moc pravděpodobný, že tady narazíme na nějakou z těch vzácných knih, které ještě neznáme. To je celkem škoda. Few can resist my charms. Even fewer are worthy of them. Kde pak? Tady máme další pokoj, ale tenhle je prázdnej. Skutečná Barenze, díl první, výborně. Spousta hudebních nástrojů. A knížek. Tady máme cestu někam dolů do sklepa, tam si určitě zajdu podívat, ale až potom. Nejprve bych rád prozkoumal přízemí. Další knihy, další hromada knih. A tohle je píseň alchymistů, výborně. Pokud si dobře pamatuju, tak tohle jsme už kdysi četli. Ale máme to vzít jako úkolový předmět. A nebo ne. Kde pak, tohle je novinka. Jenom mě děsně zarazilo, že jsme za to nedostali vylepšení alchymie. Na první pohled to vypadá, že tato knížka by nás měla vylepšit, ale patrně to tak není. Takže, pojďme si to přečíst. Píseň alchymistů, staré dvemerské příběhy, část pátá, napsal Marobar Ful. Jak jinak, tuhletu sérii už dobře známe. Maraeneon, mocný vladař, s mudrcem se loučil, neboť jeden pokus jeho výbuchem se skončil. Proslýchá se, že nyní ten starý moudrý král učen se hledat dál, co lektvary, driáky a elixíry zná. Kázal však, že jen a pouze toho přijímá, kdo se vyzná ve všech tricích, v každém nápoji. Prý o žádné další blázny král už nestojí. Po předlouhém rokování, debatách a řeči, pan král rozhodl, že nejlepší jsou dva uchazeči. Krupantipus Břinturk a Vžumfatik Kšár. Ctižádostný pár, jeden druhého se předčít pokouší. Tak král pravil, že si oba i hned vyzkouší. Do komnaty sám je zaved, kde se baňky skvěly, drahokamy, byliny a knihy v šíř i v déli. Namíchejte mocný nápoj neviditelnosti, zasmál se král veselé na oba svoje hosty. Tak se Břinturk, Křupintapis a Kšár Vžumfatik pustili do takty. Byliny a olejíčky kovy louhovaly, pak kotlíky bublající přísně sledovaly. Každý si ve své misce míchal tajný přísad řadu, přitom občas koukl, co má druhý na pořadu. Tak se oba lopotili notný času kus, Čár Vžumfatik i pan Břinturk, Křupantipus. Když pak každý mrklař káže vítězem je on, děl král Maraneon, tak teď oba ochutnejte, co jste navařili. I hned oba do kotlíku lžičky ponořili.
Břinturk zmizel, sotva lektvar na jazyk si dal. Čár však i po ochutnání dále viděn stál. Žes tam žlutou trávu, stříbro a modré démanty dál? Smál se král, když posměšně sám ze dveří ohnal. Nejspíš lehce zastřelo ti světlo šalebné, jak je vše zbarvené. Modrá tráva, zlato a démanty rudé, co pak z toho bude? Tak k Kšárovi v jeho hlavě tajemný hlas bůh jde. Při, vemerský bůh, děl Kšár, když utichl šum. Ten můj lektvar dodává všem, kdo ho pí, rozum. Ediční poznámka. Tato poezie je tak jasně psaná stylem Gorfelim, že opravdu nepotřebuje žádného dalšího komentáře. Rým je prostý. AA, BB, CC. Rytmus poměrně neohrabaný a opakovaně se zde vyskytují komická jména, jež znějí absurdně. Vžumfatik Kšár a Křupantipus Břinturk. Závěrečný vtip, kdy hloupý alchymista vynalezne lektvar, který ho učiní chytřejším, jistě naráží na antiintelektualismus v období mezivládí, i když Dvemerové by určitě něco takového popřeli. Za povšimnutí stojí skutečnost, že i Marobar Ful odmítá jmenovat dvemerské bohy. Náboženství tohoto lidu, dá-li se tak nazývat, je totiž jednou z nejnepochopitelnějších a nejhůře rozluštitelných záhad celé této kultury. V průběhu tisíciletí byla tato píseň nejoblíbenější hospodskou odrhovačkou ve Vysokoskalí, ale časem vymizela a nakonec se zachovala jen v určených knihách, podobně jako samotní Dvemerové. Tak, problém je teďka v tom, že já to potřebuji ukrást. Ale to bude dobrý dělat, když nás nikdo nevidí. Jo, a je to naše. To musíme vrátit do Mortalu i alchymistce, která si o to zažádala. Prvě se podíváme, co dalšího tady máme. No, a je to hodně, ale nic z toho, o čem bych jistě věděl, že jsme to už nečetli. To je docela škoda. Nic moc. Tak, pojďme se podívat dolů. O, tady je to taky pěkný. Jsem čekal nějaký ošklivý sklep. Tady kuchyň je plná žrádla, no teda. Česnek si vezmu, tak se hodí na alchymii. Oběračka. Koňská pečině. Chudák kůň. A místní kuchař. Meals are served to bards at designated times. Find an inn if you want to make requests. No jo, nebudeme vyrušovat. Je to nějaký protivný mrzout. Co pak je na druhé straně? Bude patrně nějaký sklad, ale i tady jsou postele. Youngest bard at the Bard's College, at your service. Asi pro nějaký slabší bardy. Lady Atia says my voice is second only to hers, but she's suddenly short. I wish only to graduate and enroll with the Legion. My drums will lead our troops to victory. Jo, ty chceš jít do války. Farewell, stranger. Cesta ven do města. Takže nám zbývá podívat se ještě do patra. You're new here, right? Welcome to the Bard's College. It's like a musical museum. Z
spousta hudebních nástrojů, flétny, bubny, no ale tak se dá očekávat. Další hromada knih. Dá do koncertu ťový inkoty, ale to brát nebudu. A vypadá to, že některý bardi už začali trénovat. Fejfolken 1. No výborně. Sepsal Vaugin Yard. Velký mudrc byl vysoký a neupravený. Na bradě mu bujel plnovous, ovšem nad čelem se leskla pleš. Jeho knihovna mu byla podobná. Všechny knihy se v průběhu let postupně dostaly na spodní police, kde pak na neuspořádaných hromádkách sbírali prach. V právě probíhajícím výkladu několik těchto knih použil, když svým studentům Taximovi a Bonguldakovi popisoval založení cechu mágů Vanem Galerionem. Oba ho přitom zčastovali četnými otázkami o Galerionově studiu v psíckém řádu a o tom, jak se tamnější výuka magie liší od studia v cechu mágů. Řád vedl a dosud vede značně kastovní život, vysvětloval velký mudrc. Vlastně je to dost elitářský, právě s tímto jeho aspektem Galerion nejvíce nesouhlasil. Chtěl, aby bylo studium magie přístupné zdarma, tedy ne přímo zdarma, ale alespoň pro každého, kdo si ho mohl dovolit. Naplněním tohoto cíle změnil Galerion běh historie v Tamrielu. Utřídil a sepsal postupy a rituály, používané všemi současnými výrobci lektvarů, kouzelných předmětů a kouzel, že je to tak, velký mudrci, zeptal se Bonguldak. No, to byla jen část jeho díla. Vanův Galerion stvořil magii takovou, jakou ji známe dnes. Přepracoval jednotlivé její školy tak, aby byly pochopitelné pro masy. Vynalezl nástroje pro alchemii a výrobu kouzelných předmětů, aby každý mohl dělat to, co chce a co mu schopnosti a finanční možnosti dovolí, aniž by se bál negativních magických následků. Ačkoliv mu to chvíli trvalo. Co tím myslíš, velký mudrci? Zeptal se Taxim. První nástroje byly automatizovanější než ty, které známe dnes. Mohl je používat každý prostáček, aniž přitom chápal alespoň základy alchymie a výroby magických předmětů. Na ostrově Artaeum se studenti museli potřebným schopnostem dlouhé roky pracně učit. Galerion se však rozhodl, že je to jen další příklad psychického elitářství. Proto se strojil nástroje, které připomínaly robotické alchymisty a výrobce kouzelných předmětů a jež dokázali stvořit cokoliv, co si zákazník přál. Dokázal-li to zaplatit. Takže člověk třeba mohl nechat vyrobit meč, který by rozsekl svět ve dví, podíval se Bonguldak. No, teoreticky nejspíš ano, ale asi by ho to stálo všechno zlato světa, usmál se velký mudrc. Ne, nemyslím, že svět byl tehdy v přílišném nebezpečí. To však neznamená, že se nepřihodilo několik nešťastných případů, kdy neskušený hlupák stvořil něco nad své chápání. Nakonec Galerion samozřejmě své staré nástroje rozebral a vytvořil ty, které známe dnes. Jsou sice trochu elitářské, protože je nemůže používat nikdo, kdo neví, co dělá, ale za to jsou pozoruhodně praktické. A co tehdy lidé stvořili, zeptal se Taxim, copak o tom nejsou žádné příběhy. Snažíš se odvést mou pozornost, abych vás dnes neskoušel, že? Usmál se velký mudrc. Ale proč ne? Povím vám příběh, abych lépe osvětlil látku. Ten příběh se odehrává ve městě Alinor na západním pobřeží letních ostrovů a vypráví o písaři jménem Taurbat. Tehdy se psal druhý věk. Bylo to nedlouho poté, co Vanův Galerion založil cech mágů a po celém letním ostrově léta vyrostly cechovní síně. Ovšem, ještě předtím, než se cech rozšířil na Tamrielskou pevninu.
Posledních 5 let se písař Taurbat uzavřel do sebe a veškeré spojení s vnějším světem mu zajišťoval jeho poslíček, chlapec jménem Gorgos. První rok tohoto poustevnického života se ho ještě snažil navštěvovat několik posledních přátel a příbuzných. On opravdu spíše přátel a příbuzných jeho zesmulé ženy. Ale i ti nejneúnavnější z nich to nakonec vzdali, když nějak nedával najevo, že ho to těší. Nikdo neměl důvod Taurbada Hulzika navštěvovat a časem se o to už téměř nikdo nepokoušel. Jeho švagrová mu občas posílala dopisy s novinkami o lidech, na které si sotva pamatoval. Většina dopisů, jež mu přicházely a které odesílal, se týkala jeho práce, tedy sepisování textů, které každý týden odevzdával chrámu Auriel. Byla to oznámení přibíjená na chrámovou bránu a obsahující novinky ze společnosti, kázání a tak podobně. První list, který mu Gorgos toho dne přinesl, byl od jeho léčitele. Připomínal mu návštěvu domluvenou na středu. Taurbat pečlivě sepsal mrzutou odpověď a schůzku potvrdil. Měl karmínový mor a léčení ho stálo nemalé peníze. Uvědomte si, že tehdy ještě nebyla škola obnovy tak rozšířená. Byla to nepříjemná nemoc a skoro úplně mu zničila hlasivky. To byl také důvod, proč komunikoval výhradně písemně. Druhý list byl od Alfiers, tajemnice chrámu, a byl stejně strohý a nepříjemný jako vždy. Taurbate, přikládám kázání na neděli, kalendář akcí na příští týden a nekrology. Pokus se je trochu oživit. Tvůj poslední pokus se mi moc nelíbil. Taurbat sepisoval oznámení dávno předtím, než do chrámu přišla Alfiers. Takže jeho představa o ní byla čistě teoretická a postupně se vyvíjela. Zpočátku ji považoval za ošklivou tlustou ropuchu pokrytou bradavicemi. V poslední době zmutovala do hubené orčice, nejspíš staré pany. Možná ale měl pravdu pořád a ona prostě jen postupem času zhubla. Ať už ale Alfiers vypadala jakkoliv, Taurbadem jasně a ukázale pohrdala. Nenáviděla jeho smysl pro humor, vždy si stěžovala na ty nejmenší pravopisné chyby a jeho větnou skladbu a písmo považovala za tu nejhorší amatérskou práci. Práce pro chrám byla naštěstí nejbezpečnějším zaměstnáním hned po službě pro dobrého krále Alinoru. Sice za ní bylo málo peněz, ale Taurbat neměl moc výdajů. Ve skutečnosti vlastně už pracovat nepotřeboval. Měl nastřádáno slušné jmění, neměl však nic jiného na práci. A popravdě řečeno, vzhledem k tomu, že nic jiného neměl, bylo pro něho psaní oznámení poměrně důležité. Gorgos doručil všechny listy a pustil se do uklízení. Přitom Taurbadovi vyprávěl, co je ve městě nového. Dělal to tak vždycky a Taurbat mu málo kdy věnoval pozornost. Tentokrát však přinášel zajímavou zvěst. Do Alinoru dorazil cech mágů. Taurbat Gorgovu vyprávění o cechu, proslulém arcimágovi a neuvěřitelných nástrojích na výrobu kouzelných předmětů a magických lektvarů pozorně naslouchal. Když chlapec domluvil, naškrábal Taurbat pár slov na papírek a podal ho Gorgovi spolu s brkem. Stálo tam. Nech u nich očarovat tenhle brk. Bude to stát spoustu peněz, řekl Gorgos. Taurbat Gorgovi dal objemný měšec zlatých mincí, které za dlouhá léta práce nastřádal a poslal ho pryč. Usmál se. Teď konečně dokáže udělat na Alfiers dojem a přinést slávu chrámu Auriel. Podle toho, jak jsem ten příběh slyšel vyprávět já, uvažoval Gorgos nejprve o tom, že zlato vezme a uteče z Alinoru. Pak si však uvědomil, že má chudáka starého Taurbada docela rád. A navíc nenáviděl Alfiers, které musel každý den nosit listy od svého pána. Možná to nebyla právě nejlepší motivace, Gorgos se však rozhodl, že skutečně půjde do cechu mágů a nechá brk očarovat. Jak jsem řekl, nebyl tehdy, a zejména tehdy, cech mágů žádným elitářským spolkem. Když však poslíček přišel a požádal o možnost použít přístroj na výrobu magických předmětů, uvítali ho s mírným podezřením. Stačilo ale ukázat měšec zlata a přestali pochybovat a zavedli chlapce do místnosti s přístrojem.
Nikdy jsem žádný ze starých magických přístrojů neviděl, takže si budete muset vystačit s vlastní představivostí. Zařízení nepochybně obsahovalo velký optický hranol, který zajišťoval přenos magických energií do předmětu. A sbírku kamenů duše s uvězněnou energií. Jak přesně vypadalo nebo pracovalo, vám nepovím. Díky tomu, kolik zlata mágům přinesl, mohl Gorgothberg očarovat nejdražší dostupnou duší, která pocházela z jakéhosi dádrického stvoření jménem Feifolken. Mágové v cechu, podobně jako většina jeho tehdejších členů, nebyli moc učení, takže o té duši nevěděli nic, kromě toho, že je nabita silnou energií. Když Gorgos v cechu odešel, byl Berg očarován až na hranici svých možností a ještě trochu dál. Vší tou mocí se téměř chvěl. Když ho Taorbat poprvé použil, vyšlo samozřejmě najevo, jak moc přestřelil. A teď, řekl velký mudrc, přišel čas na vaši zkoušku. Ale co bylo dál? Jakou moc ten Berg měl, zvolal Taksim. Nemůžeš teď přestat vyprávět, bránil se Vonguldak. Dál budu vyprávět teprve po vaší zkoušce z vyvolávání, pokud ovšem dosáhnete výborných výsledků, řekl velký mudrc. No, to je pěkný. Myslím si, že my bychom ve vyvolávání dosáhli výborných výsledků, že jo? Jenomže to nám nepomůže sehnat druhý díl. Přitom se ten příběh teprve stačil rozjet. V podstatě se tam nic zajímavého nestalo. Kromě toho, že se tam konečně objevil ten Feifolken, ten Brk. Once was a hero named Ragnar the Red, came riding to Whiterun from the Forest. Takže pojďme na ten úkol. It is my personal mission to ensure that the Bard's College preserves the great deeds of the past in both poetry and song. That's tremendous! I have to admit, I didn't fully believe it still existed. Now, let's take a look at this. Oh no! This won't do at all! Look, the copy is incomplete! It's aged to the point that parts are unreadable! Oh. No, tak to je asi docela problém, co? May song speak. Máme se vrátit na univerzitu. Jakože mám odejít a zase přijít zpátky. Podle mě je to hloupost, ale úkol mluví jasně. No dobrá, tak jsme opět tady. Pojďme pokračovat v hovoru. Ah, you've returned. How goes the... I have to admit, I didn't think it would actually be there. Now, let's take a look at this. Oh no, this won't do at all. The copy is incomplete. It's aged to the point that parts are unreadable. And the parts that are readable. Well, bardic verse has come a long way since ancient times. It means I can't read it to the court. Without the verse, I won't be able to convince Elisif of the importance of the burning of King Olaf festival. If she isn't convinced of the festival's importance, then she won't reverse her decision to stop the effigy burning. It means that the burning of King Olaf, which the Bard's College has held for time immemorial, won't be happening. Make it up? That doesn't seem appropriate. I suppose I could copy his style based on what you brought me, but I have no idea what happened in between these verses. Ale no tak to dáme, na něco přijdem. Oh, Olaf, our subjugator, the one-eyed betrayer. Death-dealing demon and dragon-killing king.
Your legend is lies, lurid and false. Your cunning capture of Numenex, a con for the ages. King Olaf was Olaf One-Eye? He famously captured the dragon Numenex and took him to Dragon's Reach. What did we say really happened? No... Že draka našel, jak spí? Nebo že se s ním dohodl? A nebo bychom mohli tvrdit, že Olaf a ten drak jsou ty samý? Jo, uděláme to šílený, to bude básnička. I find that highly unlikely. Court will love it. I'm writing it in. Olaf grabbed power by promise and threat. From Falkreath to Winterhold, they fell to their knees. But solitude stood strong, Skyrim's truest protectors. Olaf's vengeance was instant, inspired, and wicked. Strange. According to history, Solitude attacked Winterhold, but Asgeir seemed to be saying Olaf reacted. What do we say happened? Napadnout samotu v přestrojení. Přesvědčit samotu, aby napadla ledohrad. Ale ne, to je slabý. Olaf tam prostě vtrhnul jako drak a řekl to tam spalil na uhel, jo. To bude mít grády. Exciting! I'm sure the court on the Yarrow will love it. I'm writing it in now. It has a few final lines, but that's all we needed to add. I need to head to court immediately and present this. You should come. Tak jo, ale co když se to Elisif nebude líbit, aby nám nedala useknout hlavu? Cestou si natrhám nějaký bylinky. You hear the news? The Emperor has been murdered. Right here in Skyrim. By the gods. No jo, jak se to mohlo stát? Zavražděný císař, no teda, kdo to mohl udělat? I do hope the court likes the verse. I think we've done an excellent job jo, of recreating je to super, tak běž. Teď budeme čekat, až nás přijmou. I do hope the court likes the verse. I think we've done an excellent. I think my voice is ready. I hope we've done this well. Jo, bude to správně akční, jdeme na to. Tady chybí Jarl? No to snad ne. No tak, zavolejte někdo. Čarodějka. Tentokrát nespí, to jsou věci. A konečně, už se blíží. Jsme asi vytáhli z postele, ne? Tak si tam kecní. Můžeme to rozjet. Ah, Viarmo. I assume you are here to petition for the reinstatement of the Burning of King Olaf festival. I am, Jarl.
I wish to present King Olaf's verse from the Poetic Edda, recovered this very day from the Bard's tomb. You mentioned something that would convince us the festival should take place, but I didn't expect King Olaf's lost verse. Please proceed. O Olaf, our subjugator, the one-eyed betrayer, death-dealing demon and dragon-killing king, your legend is lies, lurid, and false. Your cunning capture of Numenex a con for the ages. No shouting match between dragon and man, and no fire or fury did this battle entail. Olaf was Numenex in human form. On moonless nights, he would spread wings and sail. Olaf grabbed power by promise and threat. From Falkreath to Winterhold, they fell to their knees. But Solitude stood strong, Skyrim's truest protectors. Olaf's vengeance was instant, inspired, and wicked. Olaf gave orders, Winterhold disguises, an attack on Solitude, total destruction to follow. His men dressed up and then went out to fight, but they reversed Olaf's orders, much to Winterhold's sorrow. So ends the story of Olaf the Liar, a thief and a scoundrel. We of Solitude commit to the fire. In Solitude, bards train for their service. They also gather each year and burn a king who deserves it. You have proven your point, Viarmo. The festival is truly a celebration of Solitude and a condemnation of false kings. I thank you, and the college thanks you, Jarl. Furthermore, I believe that such a fine poem deserves some payment of patronage. The college will be generously rewarded. Oh, thank you yet again. I will make sure our applicant, who was instrumental in recovering the poem, will be well rewarded. Unbelievable! Jarl! You've done us a great service here. I can't begin to thank you enough. Soon. These things must be done properly. You will be inducted as part of the festival itself. I need you to go speak to Jorn. He was preparing the effigy of King Olaf. Tell him to finish the preparations. The festival is back on! Hurá! Už se těším na slavnost, ale kde najdu Jorna? Kdo to je Jorn? Jorn? Vůbec nevím. We should have the festival soon. Pořád mám úkol u něj. To je Falk. May the gods watch over your back. Ono. Jo, on bude asi na univerzitě. Aha, no tak to je jiná. We should have the festival soon. Nechápu, proč mi pořád svítí šipečka úkolu nad ním. To je asi nějaký bug. Jsem zvědavý, jak se to potom zbavím. No, budu asi muset zase přes příkaz v konzoli. One of us soon. We'll gather outside the college for the burning of King Olaf. Pálení krále Olafa. Tak jo, jdeme pálit. To začíná ožívat. Thank you so much. The festival has really increased my sales.
Yorn is the best of the bunch. You should hear him sing. Thank you so much. The festival has really increased my sales. Get to King Olaf's festival candy. Oh, very brisk. When the snow sets in, even the hardiest Nord needs some spiced wine to warm the blood. Get your meat pies! Good luck out there. It seems like a tough time to be wandering Skyrim. You might as well have some sweets. I made them for the festival, after all. Yes, pusta iba, ja si je co vezmu. You should hear him sing. You might as well have some sweets. Bože, I made them for the festival, after all. A tady máme maso, no super. Get your festival meat pie, specially made. Spiced wine here. First cup is paid for by the carlet. I said a free meat pie, as in one. Here's yours. To ale není pyrožek, to je jabkovej koláč, no to je jedno. Hlavně, že to je zadarmo. Welcome, people of solitude! We of the Bard's College are pleased to be here to celebrate the burning of King Olaf. The festival would not have been possible without the dedication and hard work of our latest applicant. Yo, with the lighting of the effigy, Grand Olaf. We remember all those Solitude soldiers out fighting the good fight in this thankless war. Like you. Yes, congratulations, you are now a full-fledged member of the Bard's College. Due to your adventurous nature, several of the college professors have some things they wish you to do. What's more, Elisif has declared the burning of King Olaf should become a weekly event. And finally, there's the matter of the patronage that Elisif wanted me to give you. Wow. No ovšem, žádný další úkoly tady na Bardské univerzitě nejsou, jenom tenhle ten jediný a pak ty vedlejší. To, o čem teďka mluvil, to je právě to doručování těch ztracených hudebních nástrojů, který jsme ale už dávno udělali. Takže tím v podstatě tady ty questy jsou úspěšně zakončený. Burn the king! Best batch of spiced wine I ever had. I thought the festival wasn't happening this year. Thanks for convincing Elisif to put this on again. A každý týden se tady bude v samotě večer pořádat tenhle ten festival. S koláčkama zdarma. Takže co máme vlastně za den? A čtvrtek. Jasně. Asi bych si to měl zapamatovat, to když tady budeme chtít se někdy zastavit na další slavnost. I believe Sanguine would be pleased with this festival. King. So nice to get this break from my cleaning. Jo, je to tady krásný. I wish only to graduate and enroll with the Legion. My drums will lead our troops to victory. Anytime, friend. Might as well have some sweets. I made them for the festival. The fun. You should hear him sing. No, to by bylo asi tak vše. Ještě bych se rád podíval, jestli nějak nedokážu odbagovat toho týpka. Zkusím se s ním ještě jednou promluvit, jestli se třeba něco nesmění, když moc tomu nevěřím. Kde pak je? Asi nahoře, ne? Nebo v posteli? Třebuji ho najít? Tamhle. Welcome to Solitude, home of the arts. No, tak to je marný. Ha, kruci. No tak to jsem zvědavý, jak to udělám, jak se zbavím té šipečky, který teda nad ním pořád svítí. No jo. No nám to nějak zůstalo v questlogu, prozkoumat Bardskou univerzitu, to je ten úkol, ale my jsme ji v podstatě prozkoumali. Takže by to mělo být splnění, ale z nějakého důvodu prostě není. No, nevím, jak se toho zbavit.
budu muset nad tím podumat za kamerou a snad na něco přijdu. Tady by to chtělo vrhnout se ještě na nějaký další záležitosti, které máme plnit. Tak například vrátit tu knížku do Mortalu, ty alchymistce. It's a fine day with you around. Tak, kde pak je ta osoba, kterou hledáme? A tady jde. A fine day to you, friend. May you die with a sword in your hands. Ah, it's amazing how much you can learn from a book. Here, let me show you some of the things the temple healers taught me about potions. Hej, to je dobrý, haha. Alchymie jde nahoru, super. Sice jenom o jeden bod, ale i tak parádní odměna. There's nothing more I can teach you. Jasně. Tady u ní se už vylepšovat dál nemůžeme. Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something in the old fort near Riften. Have you seen my mother? Tady. I'm still waiting for her to come home. Taky se mi podařilo za kamerou objevit tu jeskyni, kde by se měla nacházet ta ztracená přítelkyně toho chlápka z Ledohradu. Jeskyně Hobova pádu, to je tady. Takže se tam pojďme podívat. Protože to je spousta krve. Tohle sice není přímo quest, ale možná se nám podaří z toho vytáhnout nějakou odměnu. Isabelin dopis, takže ona je mrtvá. Pak se tam píše. Můj nejdražší Rangmire, když budeš číst tyto řádky, budu už pryč. Vím, že není správné, že jsem tě obelhala, ale nechtěla jsem, abys mi bránil v odchodu. Vím, že zápas o přežití byl pro tebe, pro nás oba těžký. Bolelo mě, když jsem viděla ten pohled, který se ti objevil v očích vždy, když si přemýšlel o tom, jak málo toho máme. Vím, že jsi byl příliš hrdý, než abys něco řekl, takže se postarám, aby se to všechno zlepšilo. Mluvila jsem se svojí přítelkyní Vex a ona mi dala několik rad. Vím, jak získat něco, co nám zařídí šťastný život. Už nikdy se nebudeme muset obávat nedostatku peněz. Velice tě miluji, Rangmire. Znamenáš pro mě vše a přeji si jen jedno, abys byl šťastný. Neboj se, brzy se vrátím domů. Isabela. Tak takhle to je. Kde pak? Ona mu neutekla. Ona tady chtěla najít nějaký poklad. A vrátit se domů, aby měli dost peněz. No, ale my jsme tady už byli, takže tady asi žádný nový věcičky nebudou. To je dost nepravděpodobný. No, tak tímhle končí příběh té Isabely. Vrátíme se do Ledohradu, ukážeme ten dopis tomu chlápkovi, asi ho to teda moc nepotěší. Ale alespoň bude vědět, že ho ta přítelkyně vlastně neopustila. Že to myslela dobře. Předpokládám, že bude
opět v hospodě. Unless you're bringing me another... Unless it's gold for another round of drinks, I don't want to hear it. Ale jo, to tě bude zajímat. A what? Don't you go pulling my leg. Give it here. This is really from her, isn't it? Did she really run off and do this? For me? By the eight. She's dead, isn't she? And it's all my fault. I have some thinking to do. Thank you for this. To vypadá... I'm just trying to have a quiet... Že se od něj nedočkáme, škoda. If there's anything you need, no nic, no, tak... alespoň jsme pomohli, no. Ale je škoda, že z toho žádná odměna nekouká. Keep that in mind, will you? Now here's a woman I'm glad to see. Další bod na programu je návrat do Bílého průsmyku a další questy družiníků. Doufám, že tam pro nás budou mít i nějaký nový. Vypadá to, že někdo z družiníku je dokonce venku. To je tenhle. Já bych spíš potřeboval questy od té lovkyně Aely, protože tam je šance, že nám dá úkol najít další totem. A to by se asi vyplatilo ze všeho nejvíc. Takže doufám, že ji tady někde objevím. Určitá nevýhoda družiníků je v tom, že oni tu a tam cestují různě po světě. Takže se může stát, že tady zkrátka ani nebude. Ale doufám, že ji tu objevím. I've been tending to the warriors at Lubasker for as long as I can remember. Výborně, vstávej. You're someone who can get things done. I like that. Harbinger, I'd be honored if you joined me in my search. I think I've located another one of the totems. Come with me, and we'll write ourselves into their history. Jo, to je super, jdeme na to. We hunt together. Tak. Máme mocnou spojenkyni a jdeme na další totem. Totem chlípnosti. Teda to je jméno. Takže otázka zní, kde ten totem najít. Budu muset pátrat. A tady, výborně. Je to jeskyně, kterou už dobře známe. Nakonec to je asi většina z nich. Opravdu těch lokací na mapě už chybí velice, velice málo. Především to jsou dračí vrchy, které ale taky velice brzy začneme objevovat. No a potom možná ještě nějaké další drobnosti. A zrovna tímhletím směrem je dračí vrch, tak to bych si měl zapamatovat, jelikož se tam v několika příštích epizodách určitě podíváme. Tady je dokonce mamut skoro zabalený v pavučině. No, se do toho dáme. Aela je tady s námi, můžeme vyrazit.
Jo, jsou tady nějaký noví nepřátelé, ale to nebude zas takový problém, jsou to jenom pavouci. Hezky jim namlátíme. No a je to. Takže, kdy ten tunel pokračuje dál, další pavouci. Tenhle ten už je daleko větší, ale zvládnem ho taky. Pavouci se zdají být uzměný a cesta nás vede do další oblasti. A tady už se nachází ten totem. Mumifikovaný člověk. Krucinál. Tak do toho. Je to pořád jenom pavouk, když teda velký jak stodola. Jo, pěkná trefa. Ten totem by měl být někde tady. Wow, vypadá to jako nějaký kámen s jakýmsi symbolem. Do you have it? Jasná páka. That definitely matches the description of the totem from Skior's old book. Let's get it to the Underforge. Jo. Akorát se odsaď musíme nejprve dostat. Musím pokračovat tou chodbou, snad ten nás to dovede někam nazpátek. Jo, vypadá to dobře. Jasně, cesta ven. To byla opravdu rychlá akce, vyšlo to parádně a můžeme se vrátit zpátky do průsmyku. Chtěl jsem zrovna obchodovat, ale teďka v noci tady asi to nebude možný, nebo jo? Got some good pieces out here if you're looking to buy. No nevadí. Tak pojďme skočit dovnitř. Don't forget to check inside the shop. Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire or something. Máme první totem a druhý. Výborně. Takže nám ještě zbývá získat jeden totem. Do you have guidance for me, Harbinger? Tak co? Máš umístění i dalšího totemu? A citizen of Winterhold has asked for our help. Tak to nebude ono. It seems that a predator has invaded their home, and someone needs to clear the beast out. Tak to ne, na to ti kašlu.
You're not afraid, are you? Of animals? Come back when you find your spine. Počkáme si, až pro nás bude mít nějaký jiný úkol. Ale koukám, ten tunel tady pokračuje, to jsem si prvé ani nevšiml. Mělo by nás to vyvést někam opět ven. Ale vůbec netuším, kam jsme se to dostali. Jsou tady nějaký bedny, sudy. Hele. No jasně, jsme tady v té rozbořené věži. A tady je rtuť. No, tak toho rád využiju. No, ale v každém případě se zdá, že to už bude pro tuhle epizodu opravdu vše. Další pokračování si necháme až na příště, ačkoliv je pravda, že se nám blíží speciální epizoda. Viděl bych to už na příště, jelikož jsme vlastně dokončili úspěšně, ale tady je taky zlato dokonce. Dokončili jsme úspěšně všechny frakce, ke kterým se můžeme v tuto chvíli připojit. Respektive takhle, můžeme se připojit i k válce, jo? Na jednu stranu, k legii nebo k bouřným hávům. Ale na to je pořád ještě strašně brzo. Pořád jako rozhodovat v záležitostech války, to jako nechci. Na to si ještě počkám, až se trošku pohneme v hlavní dějové linii kupředu. Takže příští epizoda bude věnovaná takovému speciálku, připravil jsem si takovou jednu docela unikátní, zajímavou věc, kterou můžete tady ve Skyrimu udělat. Nebudu zatím profrazovat, ale možná, že už tušíte. Je to vlastně opravdu naprosto jedinečná záležitost a věřím tomu, že i velice zajímavá. No, takže z mé strany je to vše. Loučíme se pohledem tady na tu potemnělou noční krajinu kolem Bílého průsmyku a příště nás čeká speciál. No a hnedka potom už vlastně v pořadí čtvrtá fáze tohoto obrovského gameplaye, která se už bude věnovat draku. No, takže věřím tomu, že to bude stát za to. Zatím ahoj.